Zapadákově se biznesu nedaří. Víš, tati, že tohle místo podle nejnovějších map vůbec neexistuje. Když se ale v neškodném jezeře objeví monstrum. Lojza se vrátil. To není možný, to už je 20 let. On se vrátil. To se pak začnou dít věci. Tak jsme tady pro toho sráče, sladkovodního. Tak co máte s tím monstrum, co? Letní česká komedie. Pojď, Sumičku, pojď. Budete plná loď. Poslední plavky v pondělí v 18 hodin na CS Filmu.